aby neustále vlastně oslavoval českou vědu, tak jak to do teďka dělá, dělá to výborně. Věřím, že příští minimálně dalších 10 let to bude dělat skvěle. A já jsem za to hrozně rád, že si myslím, že česká věda a český vědci patří k elitě. A je fajn ji ocenit a připomenout si to a ty lidi vyzdvihnout. Já bych popřála, aby udělal lepší budoucnost pro další množství těchto skvělých lidí, které jsme tady dneska viděli a kterých jistě po České republice je daleko víc. On měl tak šťastnou ruku při výběru laureátů jako doposud, protože těch 88 oceněných vědců si myslím, že opravdu česká špička. Aby se jim dařilo to, co jsem dnes měl možnost vidět poprvé, to znamená zpřístupnit mnohdy velice lidem vzdálené obory formou, která je zábavná, která ty vědce ukáže naprosto lidském světle. Přeji, aby pokračoval v této práci, která je nesmírně potřebná pro celou naši společnost. Určitě bych popřál Neuronu, aby bylo spousta ještě lidí, kteří by mohli být nominovaní a obdržet ty ceny, protože čím více možností, tím to znamená, že tady víc kvalitních vědců. Ještě více mecenášů. Opravdu hodně zdravý, protože funguje úplně vynikajícím způsobem a jak už jsem také říkal tady na pódiu, má to velký smysl. No, aby pokračovali, jak pokračují, dělají to skvěle, tak jako myslím si, že není třeba toho moc měnit, tak ať tu českou vědu dál popularizují a ať nám vědcům občas dají ten pocit, že jsme důležití.